Takže čau, já jsem Kostík a dneska bude smutný video, protože jdu už pryč. Nebojte se, teď vás to nepustím, budete se mnou. Jak mě, a nebudu až takože domů, budu jen u Globusu čekat, jakoby v Plzni. No a tam prostě už to potom ukončíme, takže jakoby 2 hodiny bude cesta. No a vzpomeneme mi nějaký zážitek. A nebojte se, příští rok možná zase přijdu, protože bude 14. Tak asi zatím čau lidi. Přijdu jsme v autě a jedeme. Takže už jdeme domů, jadu. A oni jdou do kuby. Hraje. Šlovíš? Prostě jadu domů, protože mě odnesou a on jde taky do zóny. Takže on už je tady, no a prostě tam to potom ukončí. Takže to mám na čas vačovat a to úplně pošlo. A já nemám nic. Takže čau lidi, jsem tady. Yeah.